Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska se společně podíváme na speciální maskování a speciální emblémy, které můžeme teďka získat v těch nabídkách v premium obchodě, který jsme si včera společně ukázali. Neboli za to, že přispějeme na charitu prostřednictvím World of Tanks, tak dostaneme ještě prostě nějaký emblémy a to maskování, kterým si můžeme vyzdobit naše tanky. Což si myslím, že je úplně super. No a pojďme se na to teda společně podívat. Přejdeme na vnější vzhled, protože samozřejmě první tank, na kterým si to ukážeme, bude KV-5, moje oblíbená KV-5. Nejdřív teda budeme muset shledat mezi hotovým stylem, tu kamufláž, akorát, že tady už je toho opravdu hodně, takže kde to tady najdeme, asi úplně napravo, tady to je, příměří. Můžeme to teda použít asi na jakýkoliv tank, to je dobrý, to si myslím, že je opravdu dobrý, no a takhle krásně to vypadá. To je docela pěkný maskování, mně se to teda opravdu líbí, jakým stylem to je. Když se podíváme blíž, tak tady máme i nějaký emblem k tomu a máme tady dokonce i nápis. Tak tohleto maskování je dokonalý. Pro pouští mapu vypadá takhle, pro zimní takhle a pro letní takhle, takže prostě úplně stejná pro všechny tři druhy map, ale i tak prostě tohleto maskování, opravdu velký palec nahoru. Počítá se teda mezi nehistorický, což je škoda, ale co se dá dělat. No a když se ještě podíváme na jednotlivé podrobnosti, tak tady máme, že to maskování se jmenuje Mírotvůrce, ten emblem je teda holubice míru, podívejte, tady je to ještě líp vidět, jak ten emblem vypadá, to je opravdu super, no a samozřejmě nápis příměří. No tak takováhle kamufláž se mi opravdu dost líbí, za mě teda super. Jedna z těch opravdu povedených kamufláží, i když je nehistorická, tak rozhodně paráda. Můžeme se na to teda podívat ještě na nějakým dalším tanku, třeba na BTSV, tam vypadají všechny kamufláže perfektně, takže je úplně jasný, že i tahle kamufláž tam bude vypadat dokonale. Kde pak to máme? Tady příměří, podívejte, takhle vypadá kamufláž příměří na BTSV. Opravdu pěkný, zkusíme ale ještě nějakou jinou národnost, třeba nějaký československý tank bychom mohli zkusit, jak by to vypadalo tam, takže si vybereme třeba Škodu T-40. Tady už teda jedno speciální maskování mám, že jo? Ale zkusíme tam teďka dát jiný. Zkusíme tam dát příměří. No a to vypadá takhle dokonale. Opravdu, mně se ta kamufláž líbí. Zajímalo by mě, jestli se vám líbí taky. Pokud jo, tak mi to napište do komentářů, ale za mě teda velký palec nahoru, ani nebyla nějak moc drahá. Navíc hlavně tím, že si koupíte tuhle tu kamufláž, tak prostě i podpoříte dobrou věc, což je podle mě prostě superová kombinace, že jo. No a na posledním tanku, na kterém si to ukážeme, to bude samozřejmě na Togovi. To je taky takový náš testovací tank pro tyhle ty různé speciální kamufláže. Tady mám teda ještě halloweenskou. Od toho videa, kdy jsme testovali Toga, kdy jsme si s ním prostě zajezdili jen tak pro zábavu, jak by vypadal to s příměřím. Vypadal by takhle, no. Mně to přijde docela pěkný. Něco mezi takovou pouštní, možná zimní kamufláží. Na letní kamufláž to až tak moc nevypadá. Ale i tak opravdu dobrý. Napište mi vaše názory na tuhletu kamufláž do komentářů a taky mi k tomu připište, jestli jste si ji koupili a pokud jste si ji teda koupili, tak na jakým tanku ji vozíte. No ale ještě se podíváme na speciální emblémy, protože samozřejmě v druhý speciální nabídce, kterou můžeme ještě teď pořád najít v premium obchodě, si můžeme koupit speciální emblémy asi za 30 korun. Což si myslím, že je dobrý a je k tomu i den prémiového účtu. Nás ale teďka budou teda zajímat ty emblémy. Samozřejmě s hotovým stylem tam emblém použít nemůžeme, takže přejdeme na vlastní styly, přejdeme na emblémy, tady teda asi speciální, že jo, kde jinde bychom to asi našli. Jasný, speciální, no a teď kde to tady je? U těch speciálních emblémů už tady mám teda taky pěknou kupu, už je ze mě prostě sběratel. Tady to máme. Milosrdný, podívejte na to, vypadá to pěkně, je to teda zase nehistorický, samozřejmě. No a jak to vypadá na tom tanku? Takovejhle pěkný emblém. Tak, ten se mi taky líbí, i ten emblém je dobrý, ještě si to hodíme teda na druhou stranu. Výborně, už to máme i na druhé straně, tady z té strany je to vidět ještě líp a opravdu za mě teda dobrý. Jak ta hotová kamufláž, tak i tyhle ty emblémy se mi dost líbí, určitě se to vyplatí, vozit to potom na nějakém tančíku. Přemýšlím, jestli na nějakém tančíku to budu vozit třeba trvale, ale teď mi se napadá, tak asi tak nějak příležitostně prostě podle toho, s jakým tankem zrovna pojedu a jaká kamufláž se mi zrovna v tu chvíli zalíbí. No ale teďka už se teda pojďme vrátit zpátky
zpátky do garáže, no a z tohohle toho kratšího, takového speciálního videjka, to bude asi pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, do komentářů mi napište, jestli jste si tu kamufláž koupili taky a jestli jste si koupili tyhle ty speciální emblémy, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.